Minický betlém se po loňském útoku vandalů dočkal obnovy. Když loni o Vánocích vandalové zničili minický betlém, mysleli si miničtí hasiči společně s výtvarníkem a karikaturistou Pavlem Richtaříkem, že to je asi konec betléma. Materiál na výrobu je drahý a peněz není nikdy dost, ale postupně se začala objevovat světýlka naděje to byl takový největší problém, čeho jsem se bál, abych nechodil po sponzorech a prosil a naklečil na kolenou a doprošoval se o nějakou korunu, protože samozřejmě my žádný příjem, co se týče do sboru, jako takového nemáme, krom členských příspěvků a ty nejsou moc velik, velik, vysoké. Takže mě to ulehčil velký krok, že první e-mail se stal takovou jasnou volbou, že začneme něco dělat, protože přišel od sponzora e-mail, že by nám chtěl nabídnout nějaké peníze, a plus případně nějaký materiál a najednou se spustila taková, jakoby, řekl bych, samočinná kampaň, že se začali i místní občany ho ozývat a, a, chtěli přispět, takže to nám velice pomohlo. Myslím si, že bez jejich přispění, kromě samozřejmě jiných jako z města, byl příspěk taky, tak bychom asi nebyli schopni to dát dohromady. No. Miničtí hasiči se rozhodli, že nový betlém znovu postaví, ale ze silnějšího materiálu, který bude odolnější. Novému záměru musel přizpůsobit i jednotlivé postavičky Betléma jejich autor. Nový Betlém je nový a je znovu překreslen. Je tam trochu změna, změna figurek, a, což vyplývá z toho, že jsem začal trochu jinak, jinak kreslit. A postavičky zatím zůstaly všechny v úvozovkách stejné, akorát, že se to muselo celé předělat díky Vandalovi. Kostra je úplně stejná. Akorát, že tam budeme mít teď navíc to velké překvapení, což si myslím, že u nás v České zemi není. Nový minický betlem bylo nejprve třeba nakreslit. Návrh vzešel opět z pera Pavla Richtaříka. Dalším krokem je vytvořit postavy ve skutečné velikosti. S tím nám pomohl můj kamarád Miroslav Omáčka, mimochodem vynikající kreslíř, perokreslíř. A ten právě postavičku převedl do vektorového do prostoru, zvětšil, vybarvil, nechal natisknout a všechno zařídil právě tenhle ten člověk. Postavičky jsou nalepené na silných plastových deskách v současnosti se blížíme skoro do finále, bych řekl, ačkoliv jsem to úplně nečekal. Musím poděkovat všem vlastně klukům tady ve sboru, kteří se do toho pustili, protože jsme se báli, aby jsme to vůbec stihli, protože vlastně ty, ten tisk, který proběhl, tak proběhl zhruba před měsícem, pak se postavy vyřezávaly, dávali se na ten podklad a teď bylo na to, aby se udělala to pořádná bytelná konstrukce nebo bytelnější, než byla minulý rok. A za to se zasloužili opravdu ostatní členové sboru. Miničtí dobrovolní hasiči, kteří se podílejí na tvorbě nového betlému, již odpracovali desítky hodin v dílně na výrobě bytelných stojanů. Měničský betlém má také svou absolventskou vizitku a byl zaevidován jako atraktivní turistické místo. Vizitka Minického betlému je k dispozici v infocentru Kralupské radnice. A kdy bude nový minický betlém opět vystaven veřejnosti? Tak slavnostní odhalení betlému proběhne v minicích na první adventní neděli 27. listopadu u příležitosti rozsvícení minického stromu. Takže kdo nepřijde, tak ho hodně přijde.